Chceš vidět, jak mi nefungovala permanentka, nebo jak jsem si plácel s hráčema Sparty, nebo velkou bitku na ledě, tak sleduj až do konce. Čau, vítám vás u dnešního hokejového vlogu ze čtvrtfinále. Dnes je čtvrtek 26.3. a to znamená, že se hraje již pátý zápas čtvrtfinále playoff mezi týmem HC Škoda Plzeň a týmem HC Sparta Praha. Plzeň má už 3 výhry, hraje se na 4 vítězný utkání a já si myslím, že Plzeň má docela výhodu, protože Sparta bude pod tlakem, ale uvidíme, třeba Sparta nás rozdrtí úplně. A Sparta zatím teda má, to jsem ještě neřekl, jenom 1 výhru, ale furt Spartě dávám naději, i když fandím týmu HC Škoda Plzeň. Přáli se, aby jsme vyhráli doma a postoupili do semifinále, bráško, ale to se dozvíme až potom a já si jdu připravit techniku. Zatím čau. Takže ještě jsem na sebe dal bundu týmu HC Škoda Plzeň a ještě jsem si vzal tašku týmu HC Škoda Plzeň, protože mám powerbanku a takovéhle věci, aby mi vydržela kamera a my jdeme na to. Už sedím v autě, já se vám ozvu na stadionu. Tady už frčím v autě. Takže já doufám, že mě aspoň trošku slyšíte a právě už jdu na hokej. Máme na kaváta s Mijou na veterinu, kdo by nevěděl, kde je Mija, to je můj pejsek a já jdu na hokej, kde se pokusím plácnout s hokejistama a koukneme se do fanshopu, jestli mají karty, které bychom když tak koupili, až přijde mamina, ta přijde kolem druhé třetiny a my se uvidíme na stadioně. Tady vidíme už i jejich autobus a veliký stadion Lotspeak.cz Arena. Nebo spíše Arena a já se kouknu do Bauera, jestli teda ovšem mají otevřeno. Takže už jsem vyšel z Baueru a vybral jsem si hokejku a rukavice, takže uvidíme, jestli je koupíme. A já teďka už doopravdy jdu na stadion, nebo předtím ještě zamíříme do fanshopu. Kartičky, jak jste mohli slyšet, nejsou a já se jdu ještě na něco kouknout tady do fanshopu. Protože doufám, že už brzo bude teplo, tak jsem se koukl na trička s krátkým rukávem Korským playoff a kdy vidíte maskota Šmuclera, což vlastně Šmucler je, že asi vlastní část týmu HC Škoda Plzeň, já se v tom sám nevyznal. Pak jsem si šel pípnout a ona permanentka z nějakého důvodu nefungovala. Tady se snažili pořadatelé zjistit, proč vlastně vůbec nefunguje. Já jsem nechtěně si vzal starou pernamentku na minulý rok a teďka se mi tadyhle vyjeli lístek, abych vůbec mohl projít, ale je to na tu pernamentku, takže jdeme zkusit druhý pokus. Na druhý pokus jsem se konečně na stadion dostal. Hodiny začíná zápas a já už tady čekám na plácnou s pražskýma hráčima. Poplácený s hokejistama, nějaký si plácli a teďka já jdu nahoru na místo a po zápase se napokojíme takový Šmucler balonek, protože nějaký pan mi řekl, jestli ho chci, tak se řekl samozřejmě, že ho chci. Tady už říkali sestavy týmu HC Škoda Plzeň. Před začátkem čtvrtfinálového utkání playoff přednese státní hymnu České republiky studentka muzikálu na konzervatoři v Praze Kateřina Kninová. Ze začátku se na ledě nedělo skoro nic, tak jsem moc nenatáčel a hned byla první komerční přestávka. Kdo by nevěděl, co to je, tak to je přestávka, kde se prostě uklízí led. Tady to vidíte, tady jsou 3 s lopatama, který to uklízí a jeden uklízí brankoviště. Dnes tam byla i hezká atmosféra. A netrvalo dlouho a Plzeň dala gol a autorem prvního gólu se stává hráč s číslem 17 Ondřej Rohlík.
se dočkala i Praha svého prvního gólu a omlouvám se za záběry. Přede mnou seděli chlapi, třeba který měli 2 metry. No nic. Tady vidíte, jak to vypadalo po první třetině, když tak si toto video stopněte. A já jsem šel pro hranolky. Pak na ledě jezdili nějaký auta, jako Škodovka, ukazovali je tam. Lidí bylo všude hodně. A tady už stojím ve frontě na hranolky. Právě čekám frontu na hranolky, už jsem ve frontě. Tady jim hranolky a už jsem připravený na druhou třetinu. A mezi tím probíhala nějaká soutěž, nebo co to bylo. Cože? Jestli to nám Praha dala takový nehezký gol, ale gol jako gol, každý gol se počítá a Plzeň prohrává 2. Na dnešní zápas Plzeň měla úplně vydáno, protože koukejte, kde až stáli ty lidi, já se správně stát nesmí vědět, kolik lidí se tam vešlo, tak sledujte to video až do konce a já ti to řeknu. A tady nám Praha dala opět gol. Konec druhé třetiny a Plzeň prohrává 3-1. Opět vyfocenou tu tabuli a kdybyste to chtěli vidět, tak si opět stopněte video. Potom na ledě opět jezdili ty auta. Tady jsme měli přesilovku. Ale přesilovka se nám absolutně nedařila. Děkujeme za návštěvu. Dneska bylo vyprodáno a bylo tam 7000 lidí 356. To je... Jak jste slyšeli, tak Kubalev šel na trestnou za hrubost a tak Plzeň hrála oslabení, ale oslabení jim jde skoro víc než ty přesilovky. Pak se stala bitka, tady vlevo nahoře vidíte lepší záznam. A Erwin si to s ním vyřídí.
Už ani kameraman tam není. Na konci bylo hrozně moc hrotů. Na pražské trestné lavici byli 3 hráči, což na plzeňské byli 4. Vy máte konečný výsledky, jak co dopadlo, když tak si tuto video zkoukněte. Tady už jedu domů a doma vám řeknu pocity ze dnešního zápasu a nafoukneme si to tleskátko. Takže už jsem ze zápasu doma, dneska se ještě nafoukneme tu ten balonek a protože už je docela pozdě, je skoro 10 hodin, počkejte, přesně tolik. Takže zítra si řekneme jako ty věci, jak se mi zápas líbil a takhle a teďka si jdeme nafouknout ten takový to plácátko, tady máme postup, takže podle toho to nějak složíme. Ještě upravím kameru, je. To nejde nikde chytit. No cap, bráško, to nejde. Jo, už to jde. Oh. A unboxing. Asi žádná pumpička tam nebude, co? OK, máme tady něco takového. Kámo, to smrdí tou gumou. Jak velký to je? Jo, docela velký. Docela velký. Tohle vidíte, že to je od Šmuclera. Což už víte, kdo to je, i kdo už jste to teďka nevěděli. A asi samhle to musím zastrčit, co? No nic, bráško, jdu to zkusit. Zastrčit, kamo. Však to tam vůbec nejde. Jo, už. Hej, může to prasknout. Hej, poslouchejte. Ono to ani nejde ven. Jámo, to je docela velký. Kámo, hej. Ono se to takhle na sebe. Ne, nepřelepí. Ještě to dofouknu, ještě to není úplně, ale už to je docela dost. Kámo, slyšíte ten zvuk? A my se uvidíme zítra. Čekal jsem to lepší, myslel jsem, že Plzeň vyhraje po tom prvním gólu, což se bohdá nestalo a ostatní se rozhodne v Praze. Já doufám, že se vám dnešní vlog líbil, pokud ano, dej like, follow, odběr a čus!